V tomto videu si řekneme, jak namíchat vodu ze reverzní osmoze tak, aby byla vhodná pro rostlinné akvárium. Jsou tři základní možnosti, jak se to dá udělat. Domíchávání pomocí vstupní vody, domíchávání pomocí minerálních solí a domíchávání pomocí hnojiv pro rostliny. Pojďme si tedy projít jednotlivé možnosti a vysvětlit si, která z možností je pro nás nejlepší. První možnost, tedy míchání vodovodní vody s vodou z reverzní osmózy, je vhodná za předpokladu, že naše vodovodní voda nemá příliš vysoký obsah fosfátů a také alkalická tvrdost, tedy KH, není příliš vysoká. Dále je potřeba myslet na to, že namíchaná voda musí splňovat některá kritéria, co se týče zastoupení jednotlivých prvků, které musí být navíc ve správném poměru. Pokud by tedy namíchaná voda neměla správný poměr horšíko vápníku, tak by je bylo nutné opět doupravit dalšími způsoby, tedy domícháváním pomocí minerálních solí a nebo pomocí hnojiv prostrny. Rozhodnutí za tedy použít domíchávání se stupní vodou je vždycky věc přesného měření. Je samozřejmě nesmysl vydávat nemalé peníze za osmozu a potom vodu následně špatně namíchat. Druhou možností je obhlacování vody přimícháváním minerálních solí, které jsou pro tento účel speciálně vyrobeny. Z praxe mnoha akvaristů však vím, že vodu je třeba míchat na vyšší vodivost, aby bylo dosaženo správné množství nebo správné hladiny, především hořčíku. A z praxe také vím, že to určitě není ten nejlepší způsob, protože vodu je třeba míchat vždy na vyšší vodivost kolem 300 až 350 mikrosiemens. Pokud budu namícháte na menší vodivost, většinou se stane to, že k konci týdne je zásoba hořčíku vyčerpána. Je to logické, protože při výrobě solí musí být použity chemikálie, které zabraňují tomu, aby minerální sůl nestrdl na kámen. A samozřejmě dalo se s pracovat. Třetí možností je pro začínajícího a málo pokročilého akvaristu ta nejméně náročná. Protože k namíchávání kvalitní vody pro rostlinné akvárium stačí akvaristovi obyčejný kalibrovatelný konduktometr. Z praxe si nejen mě, ale i mnoha začínajícím akvaristům osvědčilo namíchat vodu pomocí konduktometru tak, aby výsledná vodivost byla kolem 250 mikrosiemens. Děláme to tak, že vodu z revezní osmózy obohatíme o hnojiva CA+, a Profi MG+. Důležitou věcí je, že z obou lahviček musíme do hnojiva dávkovat stejně, protože tím nám vznikne správný poměr hořčíku a vápníku 3 ku 1 ve prospěch hořčíku. Pomocí těchto dvou hnojiv tedy obohatíme vodu servezní osmozy na vodivost 250 mikrosiemens. Takto namíchanou vodu přečerpáme do akvária a potom již celý týden nic neměříme a jenom hnojíme nejčastěji hnojivy Profi Advance Free, který dávkujeme jednou až třikrát týdně podle hustoty osázení v dávce 0,5 až 1 ml hnojiva na 10 litrů akvarijní vody a každý den přidáváme hnojivo Profipans N Plus v dávce 0,5 až 1 ml hnojiva na 10 litrů vody. Toto je základní hnojící plán pro každé nové rostlinné akvárium. A nejlépe je zba po měsíci udělat přesně laboratorní měření a potom hnojiva dopočítat. Dávky hnojiva z začátku nepřeháníme, protože rostliny se v nově založeném akváriu teprve aklimatizují a intenzivně nerostou. S postupem času dávky zvyšujeme, ale i zde pozor, při hnojení často patí pravidlo, že čím méně, tím lépe, anebo zlatá střední cesta. Obvyklou a poměrně častou chybou je, že akvarystovi nerostou své rostliny, a tak dávku hnojiva zvýší. Ale kobercovky potřebují ve směs ne tvrdou vodu, kterou samozřejmě při hnojováním dále přitvrzujeme. Ostatně nejčastější chyby si můžete prohlédnout ve videu, které vidíte na obrazovce, já vám hodím link do popisu. A to je z tohoto videa všechno a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!